Marek, máš tam vpravo houbu, vlevo. Tak to bude pojď. No ještě nahoru si sednět, máš jistotu. Dej si radši tu mikinu. Jonas, to nejsi mikinu. Pojeď. Jo. To bylo už. Jana, už jsme docela. No to není tak dobrý rozprašovat. Není, no. Ani kreska! Je taková fontánka tam byla. A tam byla drůbka a takhle tekla voda. Co to je? Mohl to být pád do kopřiv, ale asi to vyjde do vody.
Trošku to klouže. Dobrý. Ta hudba do toho lupy. Baletka. Padni! Padni! Sklouzni se! Držte ho! Držte svůj sutrák! Držte ho! Držte ho! Držte ho do vody! Krása. To má obojživelník. Moje se tam zaseká. Tam se zasekávají. Jede moje. Jo, Míšo, pojď, že bys poprvé nehrál. Pojď, ho. Míša prohrává, definitivně vyhrál. Teď už to začínáme. Odstředí vás, jo, už mi do toho začínat. Jo, jako ta prdel fakt hodně bolí. A to už mě bolí, že jsem se tam musel do toho narvat. Jako bolí to hezky. To už stačí, jako. Nestačí, pořádně. Pořádně jsem poblil. Nepoblíješ, buď chlap, tohle zatím není točení. Jo no, ty mogo, co seš? Ale točte hoši, musíte točit. Točte pořádně, ne? Ty mogo, točte, že já se dál nepobliju. Nepoblíješ se, točte víc. Já to cítím. Ale prošli vole, toč víc. Já cítím. Já už cítím, ty vole, hezky zmatný. Jestli se poblíš na mě, tak tě zbiju. Já se tě budu cítit.